Čeno, krásný den tady ve Slovči. V podstatě Sloveč je pro nás určitý svátkem. Svátkem toho, že vám můžeme jednak poděkovat za obchody, protože hodně z vás tady poznávám, že už máte stroje od nás. A jednak svátkem, protože se můžeme i trochu podělit o novinky, na které testujeme, které zkoušíme.